Již po třetí se dnes v Kopřivnici sešli tvůrci z malých televizních studií a kabelových televizí na filmové přehlídce profesionálních a poloprofesionálních snímků Kafka 99. Soutěže se letos účastní rekordních 62 snímků z České a Slovenské republiky. Jen dva ročníky stačily kopřivnickým organizátorům, aby si soutěž mezi videostudií a kabelovými televizemi získala dobré jméno. Letos se tak přehlídky zúčastní 22 studií, 7 z nich dokonce ze Slovenska. Nejdůležitější je profesionalita, nikoli co se týče peněz, ale v kvalitě. Kvalita lidí za kamerou, kvalita lidí před kamerou, prostě kvalita ve střihu, v režii, v komentářích. To je podstatné, aby se malé televize naučily. Pětičlenná porota během dneška a zítřejšího dopoledne zhlédne v kinosále Kopřivnického domu kultury celkem 62 soutěžních snímků v kategoriích zpravodajství, reklamní spot a vlastní tvorba. V posledně jmenované kategorii organizátoři očekávají nekomerční snímky vytvořené tak říkajíc od srdce. A v podstatě tím se rozšiřuje vlastně nejenom žánrová pestrost větší, ale také samozřejmě očekávaná i tématika. Vítězové jednotlivých kategorií třetího ročníku filmové přehlídky profesionální a poloprofesionální tvorby Kafka 99 svá ocenění přeberou zítra krátce po 13. hodině. Vítězným snímkem třetí filmové přehlídky profesionální a poloprofesionální tvorby malých televizních a kabelových studií Kafka 99 se v prestižní kategorii vlastní tvorba stal dokumentární film s názvem Rok 1968, natočený libereckou televizí RTM. Porota ocenila především ucelenost informací s použitím archivních materiálů a dobré dramaturgické pojetí snímku. Letos se v Kopřivnici poprvé udělovaly ceny v kategorii Kafka Plus, určené pro nekomerční tvorbu. Získala ji televízia Turjec ze slovenského Martina za silvestrovský pořad, ve kterém s nadhledem parodovala své vlastní vysílání.